Martina! Jdem! Moc se těším. Moc se těšíš? Velmi příjemná atmosféra, porozadí. Jo. Máš naplánovaný sex? S mojí rukou. S tou rukou, jo? Jsem borat. Výborně. Zdravím vás, já jmenuji Matkyňa. Jedu do Chorvatska. Já vás rád. Tohle je můj kemo a za mat. My jedeme do Chorvatska. Naše první zastávka. Dina, dochází jídlo. Umíráme. Pošlete pomoc. Pane, co nám povíte o vašem kretenském habitu? Můj habit je naprosto dokonalý. Přeji krásný večer k vám. Výborně. Ty sandály k tomu. Třeba sandály. Pane řediteli, co vy říkáte na dnešní výlet do Chorvatska? No tak, já jsem naprosto spokojen. Jste? Máte nakoupené pití a jídlo? No, no, ne, já nepiju a nejím. Ty. Pane učiteli, co vy si myslíte o dnešním výletu do Chorvatska? Tam budem? Tak určitě. Tak určitě. Které já jsem chtěl ještě říct. Ano. Že odvolávám, co jsem slibil a slibuji, co jsem odvolal. What's up, man? Takže dobrý den. Vítám vás u dnešního tutoriálu. Jak spravit hudkem rozšlapaný prut. Kým? Hudkem. Hudkem. Debil. Yeah. Wow. Oh. Tady je háček. Snaž se mu vyjít. Ne, nejsem. Háček. V životě se prostě musíte umět porvat. Lepší než originál. Wow. Kamo, tak ukaž mi, co si kupuješ. Ožuj, Janu. Janu. Není dobrá. A vezmu si ještě menší Vigor vodku. Vigor, jo? Ne, nebudu. Za 15 kun. Nevyplatí se, toto stojí, toto stojí 11. 11? Ty jo, a kolik toho máš, ale... Co pak ty jsi koupil? Já... Nebo koupíš? Koupím důstojnost. To si za peníze nekoupíš. No, už jsi zdal to na sebe to ponče, takže důstojnost už nikdy nenajdeš. Moje důstojnost je právě to ponče, to je na hodně. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be. Já jsem pokusil spát, nešlo to. Tak co, hoši? První dojmy. První dojmy z našeho úžasného kempu. Vyhodili ty bramborky na prasku. Už se nebude pršet, jdeme vyplavit. Nádherný kemp. Nádhera. Čeká, musíme být zapojené třeba toto. Musí to tam být zapojené. Co je toto? No tam to budeme smažit ty filety. Historie je takové. Nakoupil jsem něco. Tady všetci... Nemají. Co tady všetci budou brát jako poklad. Všechno. 21 birelů. Hej, tak si hned. Kůzmi parce! Takže hoši, kam jdeme teďka? Do moře. Jdeme do moře. Co budeme dělat u moře? Ponici parky. Parky, jo. Ne, koupat třeba, vole. Co chceš dělat v moři, vole? You can tell.
normálně pimpa nám rozbil stán. A svádí to na Martina. Podívejte se na něho. Co si o to myslíš? Myslím si, že tohle se rozhodně nemělo stát. Nikdo z nás si to nepřál, ale... Já za to nemůžu. Ticho. Nerozbiješ nám GoPro? Takže vítejte, milí diváci. Já vás zdravím po dlouhé době, kde už jsem tak konečně normální. Právě se nacházíme u vody. Jo, a teďka předvojí beru kameru na starost, jo? Je víc na hlas. Jo, dobrý. Právě nás pozval pan ředitel na fakt kvalitní zmrzlinu. Já jakože za můj výběr si dám dvakrát čokoládovou, dvakrát vanilkovou, pak si dám jednu Red Bull a abych jakože nežeral na závěr, tak bych si to dal znova. Což je jako celkem dobrý výběr, že? Abych moc neřečnil, tak počasí je tady zde celkem dobrý. A abych to tady tak zhodnotil, tak určitě svítí tady sluníčko a fouká. Co jste si dali, Joši? Jogurtovou a ananas. Ale já nic Jak se vám líbí snídaně? Vypadá to fakt skvěle. Jak to, jestli vzali jenom sladké? No. Jak to, že jsi vzali jenom sladké? Počkej, já jsem měl chuť na slané. Wow.